Hezký dobrý den, vítám vás při sledování dalšího dílu zábavného soutěžního pořadu Česká tajenka. Tajenky před námi, na závěr jedna směnárna. V té směnárně budeme hrát o poměrně slušné peníze, takže se na to připravte. Věřím, že to určitě bude stát za to. Teď vám musím představit hlavní aktéry toho dnešního klání. Již po druhé vítám paní Janu. Dobrý den. Dobrý den. Vítám také vašeho dnešního soupeře, to je Jirka. Dobrý den. Jirko, s vámi se ještě neznáme, tak Jana nám jistě odpustí, když se do toho pustíme nejdřív s Jirkou do toho seznamování. Tak tedy, Jirko, povídejte, znáte to. Odkud jste přijel, co děláte, co rodina, je to vaše? Tak já jsem přijel z Brna a co dělám, pracuji v jedné překladatelské agentuře jako projektový manažer a mé záliby rád čtu, cestuji, případně i píšu. Vy píšete, vy jste spisovatel, vy jste takový malý český Remark? Spíš zatím jenom pro sebe. A co jste napsal, povídky, fejetony? Spíš fantazy a podobně. Takže vás baví science fiction? Ano. Co nejvíc konkrétně, objevujete nové planety nebo si představujete, jak bude vypadat život lidstva za, dejme tomu, 1000 let? Spíš já jsem na takové ty středověké a podobně fantazy, kde jsou trpaslíci a podobně. Rozumím. Takže vás určitě baví ten velký příběh o tom Harry Potterovi, že jo? Ano. Tyhle záležitosti s tím spojené, takže vy se vracíte do středověku. Jak by měl vypadat svět podle vás třeba za 100 let? To teď nedokážu odhadnout, ale bylo by to skvělé, kdybychom dokázali vycestovat do vesmíru. Vaše fantazie pracuje na 100%, to je dobře. Vy jste říkal, že jste projektovým manažerem u jazykové společnosti, ta, která překládá. To znamená, že projektový manažer řekne, tak v tomto měsíci musíme přeložit 289 článků, abychom byli v zisku. Je to tak? Není to úplně tak, ale spíš pracuji na té bázi, že diriguji tu spolupráci mezi překladateli a klienty. Tak vy jste vlastně šéf. Tak to řekněte rovnou. Já jsem šéf, tam řídím všechny ty, co překládají a ti, co zadávají. Kterými jazyky vládnete vy, když jste u té překladatelské agentury? Já v podstatě akorát češtinu, angličtinu a trochu francouzštinu, ale... Ale kdo by za to dal, kdyby uměl tyhle jazyky jako vy? A přece jenom, který jazyk je vám nejlibozvučnější? Tak samozřejmě čeština. Ano, to jsem čekal. Ať se vám daří, Jirku, ať to funguje. Děkuji. České tajence s českým jazykem. Paní Jano, dobrý den i vám. Děkuji. Znáte za přivítání. To. No, já vás musím přivítat. Pochopitelně jste papírově šampionkou, protože jste podruhé v české tajence. Odkud jste přijela? Já jsem přijela z Prahy, takže kousíček sobě dub. Vaše zaměstnání? Já už jsem počínající důchodkyně, takže už nepracuju. Jinak jsem vdaná, máme dvě děti, už dospělé, syna a dceru. No, od syna máme tři krásné vnučky. Jestli je můžu pozdravit, Anička a Málka Betinka. Dobře, takže tři vnučky máte. Zbývá čas na nějaké koníčky? No, máme zahrádku v zahrádkářské kolonii, takže tam trávíme hodně času. No a jinak k mým zálibám patří čtení, cestuju, hlavně za sluníčkem, no a nějaká ta kultura. Zase ta četba mě zaujala. Co je vaším nejlepším čtivem? Co no, máte nejradši? Mě zajímají romány a nějakých kriminální krimi třeba z Dostihovýho prostředí. Zkuste mi doporučit nějaký Dick Francis, výborně, ale ještě nějakého dalšího autora románů. Teď jsem naposled četla od Kláry Janečkové Prokletý původ a bylo to moc hezky. Výborně. Ať se vám daří v té dnešní české tajence, pojďme se do toho pustit. Před námi je první zadání, jdeme na to. Albert Green Herbert byl americký spisovatel a filozof. Často své známé nabádal, aby nikdy nikomu nic nevysvětlovali. Jdeme do toho. Startuje první tajenka. Začínáte vy, Jano. T je tygr. Eš jako šárka. A Jirka. N jako Natasha. S jako Simona. Jana má zpět možnost volby. V vidra. K jako kůň. Samolásky. A jako antilopa. O jako opice. M jako mamut. I jako Ivana. E jako Emu.
Z jako zebra. Může Jirka. P jako Pavel. A Ř jako říše. L jako Luboš. Můžete i můžu hádat. Pozor, je zde hádání od Jany. Poměrně rychlé. Tak Jirko, vy se musíte rozhodnout, jestli budete hádat vy, anebo jestli se do toho nepustíte. Albert Green Herbert byl americký spisovatel a filozof. Často své známé nabádal, aby nikdy nikomu nic nevysvětlovali. Hádáte vy, anebo to necháte soupeřce Janě? Já budu hádat. Dobře, pojďte do toho. Prosím, pomalu, pečlivě. Přátelé to nepotřebují a nepřátelé vám i tak neuvěří. Souhlasíte? Souhlasím. Já taky, Borisu, vaše. Dobře jste do toho vstoupil. Velká gratulace směrem k vám. Jedeme dál. Herbert. Originální myslitel počátku 20. století nám zanechal spoustu osvěžujících postřehů. Pojďme se na další podívat. A začínáte vy, Jirko. N jako Nataša. Samohlásky můžete. A jako Anna. E jako Emil. T jako Tomáš. O jako Olina. V jako Vítěz. S jako Simona. L jako Lukáš. K jako kapitán. Může opět Jana. I jako Ibišek. G jako Gerbera. U jako Uršula. M jako Maceška. Z jako můžu hádat? Zimoles. Než zaznělo písmeno Z, tak je zde otázka od vašeho soupeře, paní Jano. Jirka by chtěl hádat. Originální myslitel počátku 20. století nám zanechal spoustu osvěžujících postřehů. Kdo nám přečte tento osvěžující postřeh? Jano, já budete to vy? Zkusím. Dobře, ale pozor, už jste něco nahrála. Ať o ty body nepřijdete. Prosím, Jirko, my společně kontrolujeme, jak bude Jana pěkně číst. I genius má své meze, ale pitomost je zcela bez mezí. Výborně, gratuluji i vám. Body jsou připsány na váš účet a před námi je třetí zadání v rámci prvního soutěžního kola. Co považoval Herbert za největší chybu? Jano, můžete vy. A auto. T. Trabant. V. Vosa. Jaka? O jako Otakar. E jako Emil. Minuta do konce. K jako kapitán. S jako Simona. R jako Roman. Ch jako Chrudoš. Ž jako Žížala. I jako Ivan. Ano. Můžu hádat? Vy chcete hádat? Je téměř srovnáno v prvním soutěžním kole, ale teď se pojďme dostat k tomu hádání. Jirko, vy se musíte rozhodnout, jestli to přečtete vy a v podstatě tenhle okamžik rozhodne o tom, kdo zvítězí v prvním kole. Tedy, co bylo považováno podle Herberta za největší chybu? Já budu hádat. Dobře, je to Jirky a my, Jano, společně kontrolujeme. Tedy, mít pořád strach, že nějakou chybu uděláte. Gong to všechno označil, je to správně. Body jsou vaše a musím říci, že i první soutěžní kolo bude připsáno jako vítězné do vašich tabulek historických. 5250 bodů i díky tomu zdařilému poslednímu hádání, i když Jana se do toho vložila svým umem a svou energií. Jano, 3650 bodů, teď byl soupeř lepší, ale vy jste na provozní teplotě, já si myslím, že to bude ještě krásný souboj. Tak pojďme se podívat na mezihru. Co je v tomto okamžiku pro Jirku připraveno? Celkem 5 soutěžních polí, dvakrát je tam bohužel nic, ale o to je ta mezihra zábavnější a zajímavější. Tedy nabízím. Mikrovlnnou troubu Gorenje dodal Electroworld. Druhá cena, povlečení od společnosti Matějovský. A třetí cenou je desková hra Risk
od společnosti Alby. Pojďte se, Jirko, trefit do některé z výher. Co byste, jaké máte šťastné číslo? Trojku. A dáte ji? Dám ji. Dobře, tak označíme číslo 3, jak to dopadne? Deskovára, trojka a její kult funguje a pokračuje. Můžeme se tomu věnovat i dál. Jedeme dál, před námi je naší soutěžní kolo. Jana v dobré energii, to samé Jirka. Já si myslím, že v tomto okamžiku se můžeme podívat do dalšího, tedy druhého soutěžního kola. Nevím, jak u vás doma, ale tady u nás ve studiu jsme se všichni zahřáli na provozní teplotu. První zahřívací kolo je za námi a pojďme se pustit do toho dalšího česko-tajenkovského zápolení. Začíná Jirka a my se tentokrát budeme bavit o golfových legendách. Zde je první zadání. I slavní hráči kolikrát utrousí o golfu a hlavně o golfových hřištích něco nelichotivého. Například Nick Faldo o legendárním hřišti St. Andrews ve Skotsku. Začínáte, Vírko? Jen jako nikdo. Nezačal jste úplně bravurně. Jana? T jako tajenka. S jako slon. Jirka? K jako... Karel? Karel. D jako Dana. Samohlásky. E jako Emil. A jako Alena, Y, O jako Otakar, I jako Iva, H jako Chrudoš, V jako Vítěz, Ž jako Žížela, P jako Pavel, Eš jako Šárka, R jako Ruda. Můžu hádat? Jana by chtěla hádat. Jirko, vy byste se měl rozhodnout, jestli budete hádat vy, anebo ne. I slavní hráči kolikrát utrousí o golfu a hlavně o golfových hřištích něco nelichotivého. Například Nick Faldo o legendárním hřišti St. Andrews, které je ve Skotsku. Tedy, budete hádat vy, Jirko, nebo to necháte soupeřce Janě? Už jste něco nahrál, kdybyste si nebyl jistý, asi bych to nedoporučil, ale je to čistě na vás. Občanku máte. Volit taky chodí. Já to nechám kolegyni. Dobře, paní Jano, máte velkou šanci získat body, prosím. Zkusím. Když tady fouká, tak i Rackové raději chodí pěšky. Kde jste si nebyl jistý? Fouká? To fouká. No a je to správně, paní Jano, výborně. Vracíte úder Jirkovi. Ano, je to velmi napínavý a zajímavý souboj a hlavně vyrovnaný, a to se mi líbí. Pokračuje Jana. Další golfová legenda, Walter Hagen. Co pak řekl o golfu? Prosím. A jako Aneška, E jako Eva, O jako Oto, měkké I jako Ivana, V jako Věda. Jirka. T jako Tomáš. K jako Karel. Oba dva můžete hádat samohlásky, může Jana. H jako houba. Ř jako řepa. Š jako štěnice. K jako kolo. V rychlém sledu střídání probíhá. Můžete, Jirko? O jako Otakár. Jen jste potvrdil to, co jsem řekl. Jano. R jako ryba. Č jako čistota. Ž jako želva. No. Je jako Jana. Žet jako žížela. S jako slon. Ano. L Libuše. N nudle. Můžu hádat? Určitě za mě ano. Jana se musí vyjádřit. Co pak řekl o golfu, respektive o golfových hřištích Walter Hagen, golfová legenda. Tedy, Jano, hádáte vy? Zkusím. Můžete, prosím, jdeme na to. To hřiště si hraje s hráči, ne aby si hráči hráli na něm. Souhlasíte, Jirko? Souhlasím.
Já taky. Jo. Máte to správně, podařilo se to. Pokračujeme dál opět golfové legendy o golfu, respektive o hřištích. Ben Hogan, vítěz US Open, nazval hřiště Oakland Hills příšerným. Pokračuje Jirka. E jako extempore. A jako Anna. O jako Olina. I jako Iva. S jako Sabina. T jako Táňa. 30 vteřin. K jako Karel. D jako Dana. N jako Nina. Č jako Čestmír. Uh-huh. M jako Míša. S... 10 vteřin. P jako Pavel. Ano. Řet jako Říše. L jako Lída. Ano. Končí druhé soutěžní kolo, i když jste byl teď v laufu, jak se říká, i když jste sprintoval k té cílové rovince, tak jsme se tam nedostali. Chybělo 1, 2, 3, 4, 5 polí z písmenky. Pojďme se nejdřív podívat na tuhle tajenku. Jirko, jak by to asi mohlo znít? Konečně se mi podařilo... Tuhle. Příšeru dostat na kolena. To řekl Ben Hogan o hřišti Oakland Hills. Řekl, že je příšerné. Jinak Ben Hogan vítěz US Open. Pokračujeme k další mezihře. A ačkoliv Jirka ten závěr měl poměrně slušný, jak jste sbíral ta písmena a ono se to dařilo, tak se vám nezadařilo vítězství získat po druhé dnes v téhle české tajence. 3800 bodů, Jana? 4300. Díky skvělému soutěžení a výbornému hádání. Vám teď budu nabízet to, co máme v mezihře, to, co nám zbylo. Tak tedy, dvakrát je tam nic, což je první zpráva, ale jsou zde také dvě ceny. Začnu. Mikrovlnná trouba Gorenje dodal Electroward. A pak zde mám ještě jednu cenu. Povlečení od společnosti Matějovský. Jednička, dvojka, čtyřka, pětka. Máte to 50 na 50. Jano, trefte výhru, ať máme všichni radost. Tak zkusím jedničku. Dobře. No, máte povlečení, maximálně praktický dárek. Jsme v tom nejlepším rozpoložení, jedeme dál. Před námi je závěrečné třetí soutěžní kolo a v tom se rozhodne, kdo postoupí do směnárny. Poslední soutěžní pětiminutovka před námi, ale pojďme se podívat, v jakém rozpoložení a kolik bodů naši soutěžící získali. Jano, jak vy se cítíte? No, mám trém. Nemáte z čeho, bojujete výborně. I když jste teď těsně na druhém místě, tak si myslím, že není důvod házet flintu do žita. 7950 bodů a váš soupeř Jirka má 9050. Ten rozdíl není příliš velký. Jirko, jak vy jste jako premiérově nasazený hráč české tajenky tady v tomto studiu? Jak se cítíte? Snažím se, co to jde. Ale vy máte pohodu, vy se usmíváte, máte dobrou náladu. Já se smíju pořád. Vy jste vlastně šéf té překladatelské agentury, že jo? Tak nám tady úkoly teď nerozdávejte. Když si budete vést jako doposavat, myslím si, že by to mohlo fungovat. Jedeme dál. Třetí soutěžní kolo a zde je zadání. Krásný český film Cesta do hlubin Študákovy duše. Pojďme vzpomínat na některé scény z tohoto úžasného filmu. Septimání Kulík a Pošusta se perou na studentském věnečku. Rvačku utne dozor, tedy profesor Tuřík. Začínáte vy, paní Jano. T jako tvaroh. S jako Simona. V vidle. A jako auto. E jako emu. O jako osel. K jako koule. L Libor. I jako Ivana. M jako myš. Šíp. Krásně. I jako Ypsilon. Můžu hádat? Jirka se do toho chce pustit, nic neriskuje, nutno dodat, protože jste zatím ještě na nule ve třetím kole. Jano, co vy na to? Septimání Kulík a Pošusta se perou na studentském věnečku. Rvačku utne dozor, tedy profesor Tuřík. Co pak řekne? To nám přečtete vy, anebo váš soupeř? Už máte 2000 bodů. Co vy na to? No, já to asi přenechám soupeři. Nejste si jistá? Nejsem si jistá. Tedy přenecháte? Přenechám. Dobře, děkuji. Jirko, pojďte do toho, směle.
Nechci nic slyšet. Teď se veselíme. Vyšetřovat se bude ve škole. Píšu vám jedničku. Je to správně. Pokračujeme dál. Zadání číslo 2. Opět cesta do hlubin Študákovy duše. Třetí soutěžní kolo téhle tajenky. Kulík se ze rvačky otřepe a zeptá se profesora Tuříka. Někdy to je někdy velmi těžké. Pojďte. E jako Emil. A jako Anna. O jako Otakar. I jako Ivana. U jako útvar. K jako Karel. T jako Táňa. S jako Sabina. V jako Václav. R jako Radim. P jako Pavel. M jako Míša. N jako Nataša. F jako Filip. D jako Dan. L jako Lukáš. Č jako Čeněk. Teď už to nemá cenu. N jako Nina. Říkáte dobře, zopakuji zadání. Kulík se ze rvačky odřepe a zeptá se profesora Tuříka. Na co se zeptá? Pojďte to přečíst, Jirko, dobře. Pane profesore, mám se dále staratit o společenskou úroveň? Výborně, mi tam chybělo jedno písmeno E při tom zadání, ale zvládli jsme to, pokračujeme dál. Třetí, poslední zadání. Kulík se ovšem dočká příkré odpovědi. Začínáte vy, Jano. T jako Tatra. O jako Ota. A jako Alice. K jako Kotel. Ne, Jirka. V jako Václav. M jako Míša. S jako Simona. U jako uličník. M, H jako Hybeš. Nebo Houbař. H jako Chrudoš. N jako Nina. E jako Emil, R jako Radim, I jako Ivana, P jako Pavel, Ž jako Žanta, L jako Lukáš, Y. Ano. D jako David. Ano, to je dobrá cesta. Z jako Zimák. Jaké bude to poslední písmeno? Jenom napovím, jsme ve filmu B, Cesta do hlubin jako Študákovy duše. A vy jste mi skvěle odpověděl. Ano, bá je to poslední slovo. Tak pojďme si na závěr přečíst jak zadání, tak pochopitelně tajenku. Kulík se ovšem dočká příkré odpovědi. Je to na vás, Jirko? V tomto stavu ne, hochu opovážlivý, ba drzí. Ba drzí, tak je to správně. Třetí kolo se dostalo do svého závěru. 5 minut uteklo jako voda a my známe vítěze třetího soutěžního kola. Jana se snažila, 2550 bodů, ale když se Jirka něčeho chytil, tak se nepustil. Vám to prostě šlo. Ta písmena naskakovala tak, jak měla a fungovalo to naprosto přesně. Přiznejte se, měl jste někdy trochu štěstí, když jste teď hádal? Pocítil jste to, nebo to bylo naprosto pragmatické, přesné, jasné, trochu že vím, co tam bude? Tam bylo určitě. No ještě jste to přiznal. Děkuju pěkně. 7000 bodů ve třetím kole. Dnešní absolutní rekord v počtu bodů na jedno soutěžní kolo. Gratuluju a proto vám teď budu nabízet ceny, které jsou k dispozici. Tedy, mám zde pro vás dvakrát nic. To asi neslyšíte moc rád, ale pak zde zbyla ještě jedna cena a ta cena je velmi pěkná. Je to mikrovlnná trouba Gorenje, dodal Electroworld. Tak protože dneska máme tu pozitivní tajenku, tak bych vám moc přál, abyste trefil cenu. Jirko, proto se ptám, kde bude ta mikrovlnná trouba? Já zkusím 4. 4. Zrovna jste to netrefil, ale to nám nevadí. My se dostáváme dál. Tedy, jak to dopadlo? Za prvé,
Dnešní tajenka nabídla krásný, velmi vyrovnaný souboj a musím říci, že až to třetí kolo definitivně rozhodlo. Paní Jana dnes získala 10 500 bodů, gratuluju. No a vítězem se stává ten muž, který přišel poprvé, který se usmíval a získal 16 050 bodů. Jirko, jste vítězem. Gratuluju vám k vítězství v České tajence. Tak nejdřív, když dovolíte, se budu věnovat paní Janě. Tak paní Jano, za prvé, cena útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička, tady to je. Děkuju. Přijměte prosím gratulaci. Bojovala jste statečně, ale ono to úplně nevyšlo. Ten Jirka měl prostě dneska víc štěstí. No a protože vy jste po druhé v České tajence a protože minule jste byla velmi šikovná, tak zde mám obálku. Ta je jednoznačně vaše, prosím. Děkuju. Snad jen dodám jednu podstatnou informaci. V té obálce je 4635 korun českých. Je to tam přesně včetně té pětikačky. Klidně si to přepočítejte. To je vaše minulá výhra. Děkuju. No a protože jsme se dostali k závěru, tak za prvé mi musíte slíbit, že za půl roku přijdete znovu. To zatím neslíbím. Ještě to ve vás vybruje? Ještě, no. Tak já vám zítra v 10 zavolám dopoledne a vy mi to slíbíte, jo? No, domluvíme se. Dobře, správně vyjednáváte. A na závěr prosím rozloučení tamhle do kamery číslo 1, to je vaše kamera, tamhle přímo tak, jak svítí. Pozdravte vnučky, děti, manžela, všechny. Já se loučím se všemi, kteří mi drželi palce a doufám, že jsem je moc nesklamala. Já myslím, že vůbec ne. Bojovala jste velmi čestně a statečně. Budu se zase někdy příště těšit. Nashledanou. Napodobně. S vámi se neloučím, před námi je směnárna. No a pojďte se podívat, jak si Jirka povede. Tři soutěžní kola stačila Jirkovi k tomu, aby se propracoval do našeho velkého finále do směnárny. A tady už půjde o vážné věci, tedy o peníze. Budou se body měnit za kačky, no a jak to dopadne z vaší pozice, Jirko, to nevím, ale ten vstup máte velice slušný. 16 050 bodů a když se vám bude 100% nařit, tak tuhle částku získáte. Jak si věříte, kolik to bude peněz asi? Já doufám, že co nejvíc. Co nejvíc, no, diplomatická odpověď, přál bych vám to, ale teď ta zásadní pravidla směnárny. Nabídnu vám 10 soutěžních otázek, budete na to mít 90 vteřin, což není mnoho času, ale věřím, že vy se budete dívat na čas a budete vždycky odpovídat tak, aby to bylo velice rychlé. V každém slově vám napovíme jedno písmeno a za jednu správnou odpověď máte 1605 korun českých. Takhle rychle peníze nevyděláváte ani u vás, jo? To ne. Tak to pojďme zrealizovat, pojďme se do toho pustit. Všemu rozumíte? Ano. Máte trému? Trochu. Já taky za vás. Jdeme na to. Začíná směnárna. Plato v troubě. Plech. Ano. Ostrý konec. Hrot. Jo. Rovnátka kostí. Dlaha. Rovnátka. Dlahy, chtěli jsme množné číslo. Hrací známka. Žeton. Jo. Největší tetřev. Hlušec. Lesní region. Ta otázka. 55 vteřin. Dál. Polesí. Žena na fotbale. Dál. Faninka. Otázka 8. Moravský lidový král. To nevím. Ječmínek. Otázka 9. Zatím máte 4 správně. Středisko raketových letů. Až bude 12 vteřin, přečtu poslední otázku. 16. Jdeme dál? Pojďme. Nevím. Kosmodrom. Aha. 10 vteřin na poslední otázku. Éra řecké kultury. Helenismus. Dal jste to tam! Vidíte, ještě, že jsem vás popohnal, to byste nezískal ten helenismus. Podařilo se. Musím říci, že vaše úspěšnost ve směnárně byla 50%, což si myslím, že je velmi, velmi slušné na to, že jste poprvé, že tady byla jednoznačně ta tréma, dopadlo to, myslím, skvostně. Tak tedy, jdeme na obálku, tedy na závěrečné rozhodování. Zkuste si ji vzít, podívejte se na ní, osahejte si ji. Kdybyste se rozhodl, že byste si vzal tuhle obálku a příště nepřišel, tak byste si nesl domů výhru 8025 korun. To je vaše dnešní 100% výhra. Ovšem, když se vy, Jirku, jako hráč rozhodnete,
že přijdete příště, nechám u sebe 50% z vaší dnešní výhry, tedy 4013 korun. Pro co se rozhodnete? Já půjdu ještě jednou. Tak mi dejte tu obálku. A budu se na vás moc těšit. Gratuluju vám. Bylo to skvělé. Na vás se taky těším. Dívejte se na příští českou tajenku a buďte nám věrní a užívejte si. Naschledanou.